Ahoj, já jsem Filip Štafa a řeknu vám něco o React-server komponentách. Tady je příklad jednoduché aplikace, která vlastně zobrazuje seznam nějakých služeb a můžete je vypnout nebo zapnout. A kdybyste tuto aplikaci psali v roce 95, tak je to vlastně jednoduchý. Načtete data z databáze, vyrendrujete HTML a potom ta akce vypnout, zapnout je, že je nějaký form button a ten se spustí a vygeneruje tu novou stránku, u čehož je vidět takový ten page reload, kde ta stránka celá zmizí a potom se objeví nová. Kdyby se to psali o 10 let později, v roce 2005, tak už tam dáte trochu JavaScriptu, zase logika bude stejná, načtete na serveru data z databáze, vyrendrujete HTML, ale potom to zapnutí nebo vypnutí budete mít nejspíš nějak přes Ajax nebo něco podobného a poběží to v JavaScriptu, takže uživatel místo, aby se mu celá stránka načetla, tak se mu jenom přenačte ta část, kterou potřebuje, to znamená stav té služby. Kdybyste to dělali o dalších 10 let později, tak tou dobou už je React a různý velký JavaScriptový frameworky a najednou váš život je peklo, protože zatímco na serveru musíte udělat to samé, co předtím, musíte načíst data, máte nějaký API, vlastně to API je pomalu stejná práce, jako kdybyste museli psát to UI, nicméně na UI vedle toho musíte načíst data, máte tam nějaký state management, musíte řešit nějaký loading screeny, spinnery, musíte tam zobrazit ty data a kolikrát vlastně ta aplikace je i uživatelsky horší. Zatímco když to načtete všechno ze serveru, tak se to uživateli načte všechno najednou, všechno vidí. Zatímco tady máte potenciál vidět tři různé loading screeny. Podle toho, jak je ta aplikace navržená, můžete mít tady na vršek nějaký uživatelský informace jedna, seznam druhá a potenciálně, pokud by tyhle detaily nebyly v seznamu, tak je to třetí. A docela často takové aplikace vidíte a je to vlastně ukázka toho, že když moc tlačíte na tu UI část, tak vlastně to může být na úkor uživatelské přívětivosti. Nicméně, kdybyste něco podobného začali psát příští rok zhruba, tak. Už to funguje teďka, ale jsou tam nějaký kaviáty, tak jsou React-server komponenty, které vlastně fungují stejně jako na serveru, to znamená, načtete data, vyrendrujete to a ta akce samotná potom je zase nějaký link nebo něco podobného a klient vlastně nepotřebuje žádný stav. Tak tady je příklad toho, jak vypadají klientské komponenty, což je standardní React teďka. Máte nějaký API, jedno na načtení toho seznamu, jedno na načtení detailů a potom, když načítáte stránku, tak načtete seznam vlastně pomocí nějakého use efektu nebo něčeho podobného a potom postupně vyrendrujete jednotlivé části, což je právě nekonečný loadovací screeny a je to relativně dost kódu. Zatímco, kdybyste to sami napsali v React server komponentách, tak to vypadá vlastně stejně, jako kdybyste to psali na serveru. Máte tam něco, čeho se lidi děsají, když to vidí poprvé, to znamená v Reactové komponentě zavoláte DB load, nebo načtení dat, což je jenom jakoby zjednodušený příklad. V praxi samozřejmě tam bude nějaká business logika a uživatelská kontrola práv a podobné věci. A tím, že to všechno běží na serveru, tak si můžete vlastně dovolit i třeba select n plus 1, protože najednou to nemusíte tát přes síť. O co se jedná, je to součást Reactu 19, ten už vyšel jako release candidate, ale ještě není jasný, kdy vyjde jako plně. A pokud to chcete používat, tak potřebujete nějaký meta framework. V současné době jediné, co to podporuje, je Next.js. Ten to podporuje už od verze 13, což je zhruba skoro dva roky. React-server komponenty běží na serveru a výsledkem je HTML, který obsahuje nějaký JavaScript. Rozdíl oproti server-side renderingu, který však existuje nějakou dobu, je, že server-side rendering vygeneruje HTML a vedle toho vygeneruje celý JavaScript, který slouží k tomu, aby se to HTML byli schopni vytvořit. A potom na straně klienta dojde k hydrataci, kdy se snaží vzít to HTML, vypočítat si klientský stav a dát je dohromady. Zatímco tady žádný klientský stav není, HTML, co přijde na klienta, je výsledek. A pokud potřebujete nějakou interaktivitu, tak pořád můžete používat klasické klientské komponenty, tak jak existují teďka. Tady je příklad toho, co funguje trochu na pozadí. Jmenuje se to React Server Component Stream. Je to něco relativně hnusného a slouží to k serializaci stavu a
vlastně je to efektivnější, než kdyby se posílalo HTML tam a zpátky. A je to stream, takže to umožňuje i postupní updaty, například na začátku se vám zobrazí loading screen a potom se vám to plynule změní v skutečný data. A tohle je jako část zobrazovací, vedle toho je ještě React Server Action, což je možnost, jak ty data modifikovat bez APIčka. A funguje to zase relativně podobně, musíte napíšet nějakou normální funkci, klidně ji můžete napsat v komponentě, použijete use server, což je direktiva, která říká, tohle je server akce, a potom zase uděláte to, co potřebujete. Na tomhle tom je strašně pěkný to, že vlastně najednou, když refakturujete komponentu, tak a používáte TypeScript, tak máte typový čekování end-to-end, od UI až na backend. Tak. Výhody reaktoru komponent jsou, že je to mnohem jednodušší. Vlastně vám zmizí celý API. Není potřeba používat klientský stav. Najednou doopravdy můžete většinu toho, co tam bývá, zahodit. A je tam i možnost toho, že ty frameworky potom automaticky řeší třeba loading. To znamená, ve chvíli, kdy používáte await něco, tak server ví, že v tu chvíli čeká, pošle na klienta loading screen a to je vlastně to, co byste očekávali. A dost často bývá i rychlejší právě díky tomu, že na serveru načtete všechno, co potřebujete a na klientovi už nic dočítat nemusíte. Nevýhodou je, že to potřebuje nějaký metaframework. V současné době je to jenom Next.js a tam to nějak bohekovali strašným způsobem. Ty vlastně používají dvě verze Reactu, jednu na klienta a jednu na server, protože jediným, co podporuje React Server komponenty, je React 19, ten ještě nevyšel. A potenciálně nevýhoda je ten React Server Stream protokol, který není tak srozumitelný jako klasický JSON. Tak. To je rychlejší, než jsem čekal. Máte někdo nějaké otázky?